Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně opět podíváme na nákupy. Jupí! Konkrétně teda, co jsem dostala od značky Celbes ke spolupráci a potom taky, co jsem si vybrala na Zalando. Tak jdeme na to. Tak, začala bych asi tím Celbesem. Mám tady teda dvě věci, oboje to jsou takový kousky na vrchní polovinu těla. Jeden je svetřík a druhý je kimono, nebo spíš takový župánek. Ještě nevím, jestli budu odvážná si to vzít jako kimono normálně do města, protože mě to spíš svým vzorem a střihem evokuje právě župánek na doma. Ale třeba na dovolenou na plavky si myslím, že to bude naprosto dostačující a krásný kousek. Jako první vám však ukážu svetřík. Takhle zase opět nic moc neuvidíte, protože je to takovejhle dlouhatánský kardigan, který je ale na zapínání. Má takovýhle moc hezký knoflíčky a je úplně z té nejnovější kolekce, kterou tam teďka mají. Ten materiál je hodně zvláštní, je takovej pevnější a vypadá moc pěkně. Uvidíte ho teda určitě zase na mě, vložím vám sem nějakou fotku. A teďka ukazuju na svý krásný růže, který jsem včera dostala k Valentínu. Moc se mi líbí jeho délka. Dole má takovouhle velkou gumu, nebo spíš takovou jakoby manžetu, která hezky sedí kolem postavy a ten svetr se díky tomu vůbec nevysunuje nahoru. Dá se nosit jak rozepnutej, tak zapnutej. Já jsem si ho brala na schvál radši o číslo větší, takže je mi malinko volnější tady takhle v oblasti prsou, což se často nestává. A taky se mně moc líbí, že má takhle roll-up rukávy. Já totiž moc ráda dlouhý rukávy vždycky hrnu nahoru, takže díky tomu, že to má takhle tady tuhle přasku, tak to bude hezky na tom těle držet. Řekla bych, že se tady ten svetřík hodí na kteroukoliv událost, je takový společenštější a myslím si, že i lichotí postavě. Druhý kousek, který jsem si mohla vybrat, má nádherný vzor. Nádherný. Já když to mám na sobě, tak i přítel říkal, je, ty bys mohla rovnou do Japonska, že vypadám trošku jako gejša, fakt se mi to hrozně líbí. Je to saténový župánek, kimono, oni to tam mají, takže to můžete vzít i ven. Já, jak už jsem řekla, nevím, jestli si na to troufnu, ale na dovolenou, na plavky, úplně top strop. A už se moc těším, až si to vezmu někam sebou, protože si myslím, že je to neotřelý, unikátní a ten vzor, ta barva se mi moc líbí. A navíc je to z příjemného chladivého materiálu, který teda trošku klouže, protože je to ten satén, ale má to v pase i páseček, takže se to může stáhnout. Schválně mi dejte do komentářů vědět, jestli byste si takovejhle kousek troufli nosit k riflím a třeba bílým utílku, nebo se vám to spíš fakt jeví jako župa a nosili byste to na doma, nebo třeba na dovolený na plavky. Já jsem si to už zkoušela právě i k oblečení a musím říct, že tady u nás v Čechách bych na to asi odvahu neměla, ale v zahraničí možná jo, jako takový přehoz, crazy barevnej, myslím si, že to je zase něco jiného a vypadá to hezky. Tady vidíte fotku. Jak už jsem říkala asi v každém videu, tak já jsem za spolupráci s Celbes hrozně moc ráda, protože předtím jsem tu značku neznala a díky tomu, že to můžu vyzkoušet, tak vidím, že ty materiály a střihy se mi doopravdy na mý postavě líbí, ale je pravda, že pro někoho to může být dražší. Ale jako v každém e-shopu mívají super výprodeje, super slevy, akce, když se blíží nějaký speciální období. Takže pokud jste ještě Celbes nevyzkoušeli, tak určitě můžete právě počíhat na nějakou takovouhle akci. A mám pro vás úplně skvělou zprávu. Když si budete chtět na Celbes něco koupit a nebude zrovna žádná sleva, tak můžete využít moji osobní slevu, kterou jsme pro vás dohodli. Stačí jenom zadat tady tohle. A budete mít 15% slevu na nezlevněný zboží teda. Tak na to myslete, protože tato sleva platí po celý rok. A teďka už se teda přesuneme na Zalando. Já jsem opět brouzdala jejich stránkama a neodolala jsem, něco jsem naházela do košíku. No a pak z toho byla docela drahá objednávka, teda na mý poměry. A no, s některýma věcma jsem spokojená a něco úplně není podle mého gusta, takže to budu vracet, i když se mně to líbí třeba, ale asi bych to nakonec neunosila, protože to přesně nesedí mojí postavě. Každopádně vám to určitě ukážu. Jako první tady tohle tričko, které bylo v setu ještě s jedním úplně stejným, akorát v bílé barvě. Co vám budu povídat,
bílé oblečení nebo celkově světlé oblečení u mě nemá moc dlouhou trvanlivost, protože já prostě, když mám něco bílého, tak si to vždycky pokecám. Pak je to akorát zašedlý. Já mám bílý oblečení ráda, i když ho nerada nosím jen tak, protože přeci jenom nikdy jsem nenašla bílé tričko, které by bylo neprůsvitné a nezvýrozňovalo nedostatky samozřejmě, i když se mě bílá barva líbí, ale ráda to nosím do svetříků, pod saka, nebo když mám nějakou vestičku, z který to jen tak vykukuje. Myslím si, že to vypadá moc pěkně, ta bílá barva. Takže jsem si tam právě objednala tady to světle fialovo-šedý a bílý. A musím se přiznat, že ten materiál je strašně jemňoučkej, příjemnej, ale není žádnej tuhej, pevnej, takže je průsvitnej, je prodyšnej, lehoučkej a jelikož se blíží léto, tak si myslím, že to bude naprosto ideální. Aspoň se v tom člověk nebude potit, protože teďka mně přijde, že doopravdy na sobě nic nemám, je to úplně nádherný materiál. Takže to vám můžu doporučit. Navíc jedno tady tohle tričko stálo 85 korun, protože za dvě jsem dala 170 a to se docela vyplatí. Prostě takový basic kousky, který se hodí vždycky do každého šatníku. Já jsem si poslední dobou odvykla nosit kraťasy, protože mám silný stehna, vadí mi, jak se šoupou v létě o sebe, bolí to docela a dřív jsem kraťasy nosila, ale já musím mít kratší dílku, protože já mám krátké nohy a prostě na mě ty delší kraťásky nevypadají vůbec dobře, nebo se v nich prostě necítím, ale chtěla jsem to vyzkoušet s takovýhlema tříčtvrtečníma, úplně obyčejnýma černýma kraťasama, ale bohužel mi jsou malý. Já jsem si tam minule kupovala džíny, který jsem měla jednou na sobě a strašně se mě vytáhly. Když do nich dám ruce do kapes, tak si je pomalu slíknu dolů, takže jsem si říkala, OK, teďka si musím objednat o číslo menší, aby mě seděly dobře, i když se třeba trošku vytáhnou, tak aby to bylo dobrý. No a i když jsem zvolila stejnou značku jako předtím, tak tady v tom je prostě méně elastanu a na sebe to nedám, takže to je potenciální kandidát, který ho budu vracet zpátky, i když mojí mamče sluší, takže záleží na tom, jestli si je ona bude chtět nechat. Já vám ukážu určitě, jak vypadají na náhledovém obrázku, protože na sebe je prostě pořádně nedám, tak abych je neměla s otevřeným poklopcem. V nohách by mě seděly pěkně přes zadek taky, ale prostě jsou malý. No. A úplně upřímně si myslím, že i když by mě byly akorát v pase, tak asi bych si je stejně nenechala, protože ta délka prostě není úplně ideální a raději si poslední dobou kupuju šaty, v nich se cítím líp a vypadají na mě hlavně líp. Ale víte, jak to říká Jaroslávik, nevyzkoušíš, nevíš. No a protože mě ty černé kalhoty nebo džíny, které jsem si kupovala v minulém videu, byly teda větší, tak jsem si říkala, že bych si teďka koupila menší džíny, abych je mohla mít teda akorát. No ale opět je v nich méně elastanu, takže i když je zapnu, tak mi nejsou při pohybu moc pohodlný. Vypadají hezky, mají hezkou modrou barvu, jsou trošičku takhle roztrhaný, to mám já ráda. I dole mají takhle roztrhaný ty konce. Vypadají pěkně, jsou stylový, moderní, takový lehoučký, jsou strečový. Ne moc teda, ty kraťasy ty nejsou vůbec, tady ty jsou aspoň lehce, ale oproti těm minulým černým džínům, tak ty byly úplně mega strečový, takže se to nedá srovnat. Asi si je nechávat nebudu, protože si myslím, že bych je nakonec nevynosila a že by mě ležely ve skříni, protože já mám poslední dobou ráda fakt pohodlí. A já vám sem dám názornou fotku. A potom tady mám dvoje boty, jedny tenisky, levisky a druhý sandálky od značky Kaltur. A ty se mně moc líbí, jsou zase takový univerzální, neutrální, který se hodí ke všemu. Hrozně se mně líbí ten materiál, oni jsou takový jemňoučký, úplně taková jemná koženka, poddajná, ale trošku se bojím, abych v nich párkrát nešla, aby se neodlepily, jak je to takový fakt jemný, příjemný materiál. Uvidíme. Na noze vypadají hezky, už jsem si je zkoušela. Líbí se mi, že to má trošičku podrážku a je to trošku vytvarovaný, takže by to mohlo dělat nohám dobře. A co se mně taky líbí, je to, že mají ten řemínek kolem nártu, kolem paty, takže to pěkně na noze drží a hezky se v tom chodí. Mně se z bot dělají vždycky puchýře, protože já mám hodně jemnou kůži na nohách a vždycky, když někam dál chodím, tak je to pro mě utrpení. S těma jsem moc spokojená, nebyly ani moc drahý, takže ty si ráda nechám a už se těším, až bude léto a budu je moc nosit. Tak,
No a potom tady mám jednu věc, který jsem trošku rozpoložená. Já jsem si prohlížela boty a hrozně se mě tam zalíbily jedny levisky, které měly tak netradiční zvláštní kaničky, bílý právě s nápisem Levis, a hrozně se mě to zalíbilo. Říkám si, jo, ty jsou netradiční díky těm kaničkám. Některé boty, co mám už starší, mám takový rozdrbaný, tak aspoň je budu moc vyhodit a nebude mě to muset mrzet, protože já jsem na tohle hrozně divná. I když mám tu botu už trošku jakoby jetou, tak prostě když ji ráda nosím, tak se jí nechci úplně zbavit. No, ale co se nestalo? Ty boty mi přišly a mají na sobě úplně normální černý kaničky, což mě teda hodně mrzí. Já vám je teda hodím tady na fotce, abyste viděli, jak by měly vypadat. Jo, jako boty vypadají hezky, ale jsou úplně obyčejný. Za 900 jako pěkný, ale v Deichmannu takovýhle seženu za 300, za 400. Trošku mě to mrzí. Já si úplně na značky jakoby nepotrpím, i když boty mám ráda Vansky nebo Nike, to určitě jo. Ale ty kaničky k tomu dodávaly takový netradiční šmrnc. Psala jsem jim i e-mail, jako, že to tam nikde nemají napsaný, že by neměly být součástí toho, jestli teda jako, bych je mohla dostat, a oni mi napsali, pokud jste s produktem nespokojení, můžete ho reklamovat. Já ho reklamovat asi nebudu, protože mně se ty botičky fakt líbějí, ale trošku mě to mrzí, no uvidím. Každopádně sedějí mě hezky, chodí se v nich taky hezky takhle po chodbě, co jsem zkoušela. Ještě si teda promyslím, jestli to budu nějak řešit, protože jsem si myslela, že budou vypadat jinak. Uvidím, promyslím to a buď to je uvidíte na nějakých mých fotkách, nebo ne. Tím bych vás taky chtěla pozvat na můj Instagram, protože myslím si, že tam mám zajímavé fotky. Poslední dobou teda nejsem moc aktivní, nevím, mám takový nějaký blog k tomu, nevím, co mám povídat, nevím, co mám fotit, přidávat, ale to se určitě zase změní. Teďka nedávno mě totiž napadla jedna taková zvláštní myšlenka a vy budete důležitou součástí toho, protože budete něco vybírat, budete něco rozhodovat. Mě to včera úplně tak napadlo a mám úplně chuť to doopravdy udělat. Ještě to musím teda promyslet, aby to bylo dobrý. Myslím si, že to bude zajímavý jak pro vás, tak pro mě hlavně teda. A budete teda rozhodovat vy o tom, co bude a co nebude. Takže pokud chcete být tady toho taky součástí, tak určitě hlídejte mý storíčka, protože to tady v tom týdnu nastane. Budu moc ráda, když mi napíšete dolů komentář. Minulým videu jste to úplně vybombili květinama, což mě hrozně moc potěšilo. Teďka bych byla ráda, kdybyste mi teda napsali, jestli kimono do města ano, nebo kimono jenom po doma a na plavky. A budu moc ráda, určitě si vaše názory přečtu. A to už bude pro tady to video úplně všechno. Mějte se moc hezky a já se s váma budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!